Krásná PH 241, ZPH Kalsu, strany jsme rozuměli, takže jedete do Bezručovy ulice v České Stavici u čističky odpadních vod na dětském hřišti, tak tam hoří plastový kontejner na místě, který si jste na zérumě řeciem. Teď ještě mám informaci, že prejde toho občani nalili asi 4 balíky vody a pán tam na vás má v nepříjem. Ne. Tak já to rozumím. Jdeš, Můžem? Je tady normálně přestavok a tam na tom dětském hřišti bez Ručovce.
241 PHK, jste rozumí, příjem. Bude tam nějaká škoda pro vyšetřovatele, nebo to bude bez škody? Příjem. PHK, 141, ještě se ozvou. PHK, 241, jste se rozumí. Kdyby bylo potřeba vyšetřovatel, tak se ozvěte. Příjem. Rozumím. Pak a to, 331 na místě, nevím.